Takže já vás tady vítám na vernisáži, tohle je jenom zahájení, jo, prostě budu až za hodinu. Takže to je jenom takhle jakoby na uvítanou, musí to být na čas, protože je 13.34 přesně. Takže to vás jenom takhle vítám. A vlastně jsem se snažila všude avizovat, že bude povinná účast červeno-černý oblek. A kdo si přečte koncept, tak vidím, že jako 100% skoro to splnil, tak to je bomba, co mě nečekalo. Protože já jsem chtěla jako navrhnout, že kdo to neví, a kdo se tady objevil náhodou, kdo to nečet, že má ještě hodinu to napravit, jo. Protože vlastně může tady odejít někde se to třeba nakoupit a vrátit se na těch 14.34 už jakoby v tom dress code. Ale tím, že to jste to všichni splnili, co teda kam mě oči sáhají, tak to je bomba. A máte ještě i hodinu na to si přečíst ten koncept, ale je strašně dlouhý, já to tady jakoby řeknu naživo za hodinu. Ale kdo to jako, na tom internetu jsem to popsala daleko ještě podrobnic a s odkazem a tak dále, takže vlastně tam se to můžete na to podívat, pokud chcete mít takové podrobnější verzi. No a vlastně to je asi všechno, protože já jsem jenom vás tady takhle vítám, teda děkuji hrozně moc za účast. A vlastně původně jsem v tom proslovu chtěla říct, že jakoby pouze lidé, kteří jsou červeno-černí, můžou tady mít červeno-černé občerstvení. Ale tím pádem jste to úplně všichni, jo? Já jsem úplně šoku, já jsem úplně jako nadšená. Takže tím pádem tady ten bod mýho proslovu odpadá. A můžete si dát tady, nebo takhle, chci říct to, že jakoby jde o to, aby to bylo aspoň blížící se tomu odstínu, jo? Jako já nevyžaduju, aby byl člověk nutně, jako třeba růžovou absolutně akceptuju. Ano, ano, ne, ale že to je jako takové. Takže jako já nejsem úplně demagog v tomhle tom, jo. Ale, nebo když jsou to třeba mý známí, který to jenom zapomněli, jako třeba tady Natálie Modelka, já nevím, kde tady je. No to je jedno, jo, no, nevadí, ty to odpouští. Tak to jsou třeba lidi, kterým to jako odpouštím, ale kdyby tady byl někdo úplně mimo mísu, jo, a vůbec nevěděl, o co tady jde. A ježiš, nazdar. Tak vlastně, tak pro ty to byl apel, jo, jakoby pro ty to, když jsem tady přišel třeba úplně zeleno-modré, jo, tak to ne, ale takhle jakoby ty odstíny, to je všechno pořádky, takže to je vlastně vše a za hodinu tady se uvidíme, já vám řeknu všechno k tomu konceptu a tak, a jinak tady co bylo radši můžete pít, jíst a za hodinu tady vám řeknu teda celý koncept, děkuji. Dobré odpoledne, je 14.34, takže začínáme. No tak zrovna tady řečí nějaké miminko, to je tematické, to vůbec nevadí. Tak já se dám tady stranou. No já jsem si musela napsat, neděste se, já mám tady ohromný, teď budu vysvětlovat koncept výstavy, jo. Vlastně v těch 13.34 jsem jenom jakoby udělala uvítání a teď teda vysvětlím, o co tady jde. A vlastně původně jsem chtěla i říkat o tom, že vlastně byla povinná účast nějakým speciálním dress code a tak, ale vidím, že opravdu 99,9% lidí to tady dodrželo, takže to je úplná bomba, takže tímto vám děkuji. A jestli teda nikdo dosud nečetl ten koncept, to byla vlastně jakoby povinnost účasti na tyhle vernisáži, přečíst ten koncept, abyste věděli, o co jde, ale věřím, že když máte ten oblek, tak asi i víte, tak ten koncept vám asi znám, takže to přeskočím tenhle ten bod. No a teďka začnu rovnou tím, že vlastně ten koncept je strašně složitý, jo. Mě tady jakoby kamarádky se mi dělali srandu, že to bude minimálně hodinu, tady budu mluvit, takže si na to připravte, ale pokusím se to nějak zkrátit. A začnu trošku ze široka vysvětlením, co to je makoismus, jo. Tady, jakoby většina lidí to ví, tady jsou i spoustu makoistů, takže jakoby pro ty, co to ví, to už bude jakoby vlastně starý příběh, ale pro ostatní, teda makoismus, to je vlastně takový nějaký vyznání nebo nějaký jakoby způsob života, co jsme založili s partou přátel 20. února 2010, před 9 lety. A teď si myslím, že já jsem nějaká, že to je nějaká sekta šlena nebo něco, kdo mě nezná, ale je to vlastně jako uctění takové vzpomínky na našeho super kamaráda, který se jmenoval Matěj Makovička, říkalo se mu Mák. A on vlastně toho 20. února, když mu bylo 27 let, tak on odešel, jak se říká, klub 27, to jsou tam takový ty rockstars, jo, jako Janis Joplin a Jimi Hendrix a Kurt Cobain a všichni ty lidi, co zemřeli ve věku 27 let, tak vlastně to byl i ten Mák. A on se tam mezi ně odebral, tedy mezi tu partu. No a vlastně my jsme si řekli v ten den,
že uctíme nějakého památku založením tady tohohle magoismu. No a vlastně, co to znamená, jo? Znamená to to, že vlastně žít po jeho způsobu stylu života, toho máka, jo? Což bylo prostě nebrat si moc servítky, být sám sebou, vždycky jako říct, co si člověk myslí a hlavně si jako užívat života nějak, protože on byl takový jako své ráz a byl skvělý. No a vlastně forma uctívání a památky je i oblíkat se červeno-černě, jo? Protože to je vlastně barva očích máků. Takže proto jsme tady všichni červeno-černý, ale ono to je samozřejmě trochu komplikovanější, to všechno pochopíte. A my vlastně se scházíme vždycky na jeho narozeniny, 11.11. a vlastně na něj vzpomínáme a slavíme to, jo? No, výborně. Takže, a já jsem se taky rozhodla mu zpětně k narozeninám uspořádat trilogii výstav, jo? Takže mně to prostě přišlo takový, jakoby, taková hezká, prostě hezký akt. Takže já jsem udělala 3 výstavy pro něj. Jedna se jmenovala, ta první se vlastně jmenovala King Mark and his 11 Poppidos. Jo? Poppidos znamená makový panenky ve angličtině. Spoustu tady Poppidos je mezi námi, tady vidím, takže to jsou vlastně modelky z těch předchozích výstav. A on má narozeniny 11.11. a to se slaví Den veteránů. Ale to je úplně neuvěřitelný, protože ve znamení toho je očí mák. Jo? Takže vlastně na jeho narozeniny všichni na světě si mají očí máky, nebo si je připnou, nebo tak. A zaplaví svět vlastně očí máky, takže to je taky krásný, jakoby, krásná vzpomínka na něj. No a taky jako vtipný, že on vždycky, protože on měl rakovinu a přišel o nohu kvůli tomu a on si vždycky dělal srandu z lidí, když se ptali, jako Ježíš, co se ti stalo, tak on říkal, já jsem veterán, za to já nestánu, jo, prostě byl to tak jako na háku, takže on byl takový, takže to je taky tematický vlastně v těm veteránu. No a teďko já tady nechci jako zabřávat do nějaký filozofický debaty na téma jako smrt a takovýhle, ale vlastně jsem chtěla jako říct, že my nevíme, jako to se vlastně to vědecky není potvrzený nebo dokázaný, jestli něco je nebo není, jako věci tady definovali vědecky lásku, že to jsou nějaké endorfíny a oxytociny v mozku a kdesi cosi, ale nikdo nedokázal vlastně dodnes, jestli něco je po smrti nebo není, to je prostě spekulace, jo. A já osobně jsem přesvědčená, že je, jo, to prostě mi nikdo nevymluví a vlastně si myslím, prostě mě to jakoby dělá dobře, tady ta představa nebo víra v tohleto a já věřím tomu, že prostě ten mák teďkon s tím Hendrixem tady na nás kouká, že má rado, že jsme se takhle hezky oblíkli na jeho počest a vlastně na počest ještě jiných lidí, to se rozvíjíte za chviličku. No a vlastně ten makoismus je o tom, abychom jakoby vzpomínali vlastně na ty lidi jako s humorem a s láskou a vlastně, aby to byla nějaká láskyplná vzpomínka, aby to nebyla jakoby trága, že prostě ty lidi, jestli nás vidí, za předpokladu, že teda je to tak, tak oni by nechtěli, abychom tady truhlili a štkali a řekli, ježišmarja, obědovali prostě. Ale naopak, abychom na ně vzpomínali prostě dobrým, na ty lidi, co odešli, jo. Takže vlastně, a když na někoho vlastně vzpomínáme, tak tím pádem jako nikdy nezemřel, nebo prostě ta láska žije navždycky, jako jo. O tom teda mimochodem vlastně takový film Coco kreslený, nevím, jestli jste to někdo viděl, ten je přesně o tomhle, jo, to tak doporučuju. No a teď se dostáváme do velkého bodu zlomu celého mého konceptu, nebo tady toho proslovu. Jak souvisí makoismus s touhle výstavou? Se asi říkáte, že jo, žádnej mák, tady není makový panenky, nic takového. My jsme si takhle oblečení, ale to my jsme oblečení spíš jako symbolicky na uctění toho vzpomínání na někoho blízkého, kdo odešel, jo. No, takže vlastně, kdo jste to četli, tak už to víte, kdo jste to nečetli, možná vás to teď překvapí. Ale já vlastně věnuju tuhle výstavu synovi, který se jmenoval Luči, který teď je vlastně s tím mákem. Jo? To vám asi došlo z toho kontextu. No, takže oni tam teď jsou spolu s tím Jimmy Hendrixem a s touhletou partou a já vlastně jsem se rozhodla, že mu věnuju tuhletu výstavu symbolicky. No a on se tam odebral za tím mákem přesně před rokem na den. Takže 13.4.2018 a byl tady 9 dnů. Takže kdo je jako v matematice zdatnej, tak si spočetl, že se narodil 4.4. A proto jsou ty 44 tady. Jo, mi se všichni ptali, co furt máš s těmi 44, jako jo, že vlastně 13.4 zahájení proslovu, kdy vlastně to bylo, což je spojení těch dvou datumů, jo, jako by 13.4. a 4.4., takže 13.44, teďkon 14.44 je, takže vlastně tímto jakoby vlastně jsem zahájila ten koncept. A no a pak další kapela zase hraje v 15.44, jestli teda stihnul za hodinu to všechno tady odvyprávět. A takže tak 44 je právě jako číslo tady týhletý výstavy z tohohle důvodu. No a ten příběh je jako strašně dlouhý. Jo, to tady vůbec nebudu do toho zabřávat ani náhodou.
Já jsem to sepsala na web tady kamarádky Janity, která tady jediná není, protože žije ve Švýcarsku. Je to www.janitaurbanova.cz, kdyby to někoho zajímalo. A tam jsem vlastně sepsala celý ten jeho příběh, jo, který je teda dost dramatický, takový plný různých zvratů a takhle. A to tady do toho vůbec nebudu teďkon zabředávat, ale jenom jako řeknu ve stručnosti takový malou informaci, že on měl takový jako zvláštní jméno, protože byl otec je Peruánec, který se jmenuje Lucho, takže vlastně to jeho jméno bylo spojení dvou jmen, Lucy a Lucho rovná se Luči, jo. Ale jak se můžete dočíst pokračování článku, co jsem zveřejnila zrovna dnes akorát, tak už spolu nejsme tady s milým Peruáncem, ale vůbec to nevadí, protože jsem s božským jiným, tedy Čechem. Takže to se dočtěte v tom článku, koho to zajímá. Prostě to je strašně zvratů, je tam strašně zvratů v tom příběhu, úplně neuvěřitelných, já to tady vůbec nebudu do toho zabředávat. Ale každopádně všechno se děje, jak má, on mi ho bez tak seslal, tady ten Lučík, tady tohohle toho Čecha, takže tomu se prostě dočtěte na tom webu, jo, to tady nebudu vůbec rozebírat. A protože on mi to jako šéfuje, já jsem přesvědčená, že mi tak jako různě šéfuje všechno ze zhora. No, a teďkon teda prvotní myšlenka vůbec tady tý výstavy, jo, takže já když jsem vlastně otěhotněla, tak já jsem si usmyslela, že udělám triptych a že vlastně sama sebe, nevadí, že sama sebe jako znázorním vlastně na triptychu obrazů. A vždycky se vyfotím, nebo vždycky se jakoby nakreslím na konci prvního trimestru, a druhého trimestru a třetího trimestru, vždycky na konci každého trimestru. No a z toho vznikl tenhle ten obrázek. To je vlastně na konci prvního trimestru, v lednu, 31. ledna 2018. A já už jsem další ty obrázky nestihla, jakoby logicky, nebo teda logicky vyšší, nevíte, že on se dal dělat předčasně. Takže vlastně já už jsem nestihla nakreslit žádný další obrázky z toho triptychu, protože on se vlastně narodil v průběhu druhého trimestru. Takže já už jsem na konci druhého a na konci třetího jsem to prostě nestihla. No a já jsem tak nějak jakoby přemýšlela, jak se tak nějak z toho vyhrabat psychicky, nebo jak se nějak jakoby dát dokupy. A spoustu mých známých mi doporučovalo takzvanou terapii tmou, jo. Oni se tím, že to je úplně nesmysl, že se člověk zavře na týden do tmy. Prostě týden ve tmě, jo. A nalete krutí hlavou. Jako jo, ona to zní jako úlet. Ale jakoby mě spoustu lidí říkalo, že vlastně jim to hrozně pomohlo, jo. Že to prostě pro ně byla hrozně transformující zkušenost a že jakoby je to hrozně obohatilo a kdesi co se, tak jsem si řekla, že to prostě taky zkusím. A šla jsem tam v červnu 2018 v průběhu mých 35. narozenin. A vlastně inspirovala mě k tomu kamarádka Míša, která je tady taky, teď nevidím ji někde. Tamhle, ano. A ta mě vlastně na to inspirovala, protože ona tam byla v prosinci 2015 a poté, co vylezla z té tmy, tak mě poprosila, jestli bych ji nenakreslila. A to je tenhle obraz. Jo, to je vlastně z roku 2016 a to je vlastně ta Míša, která mě poprosila a řekla mi, že to byl první silný zážitek, jestli bych ji nenakreslila a stvárnila tam nějak tu tmu a proto ona drží měsíc, má tam takhle hvězdy kolem sebe a tak. No tak já jsem se na ní vzpomněla a řekla jsem si, že to prostě, že to taky zkusím prostě tuhle tu tmu. Tak jsem tam šla a ona tam byla shodou okolností přesně na den, týden přede mnou, jo. To bylo neuvěřitelné. Prostě jako ona vylezla z té samé místnosti, já jsem do té samé místnosti vlezla. A vlastně jsme se tímhle tím takhle propojili a ona tam šla proto, protože když tam byla původně v tom prosinci před těma dvěma lety, tak si řekla v duchu, že se tam vrátí, až bude těhotná. No a ona byla těhotná, tak se vrátila do tmy akorát v červnu, jo. No a mě to tam tak nějak jakoby šrotovalo, tam člověk nemá co dělat, tam jenom kouká do tmy, takže mu jdou myšlenky, že jo. Takže já jsem tam vlastně mě tam prostě nějak jakoby napadla myšlenka, že vlastně nejlepší, jak se vyrovnat s nějakou jakoby těžkou zkušeností nebo s nějakým traumatem je, no to jako zní jako klišé, jo, jako za pomocí lásky, ale to zní jako, ale je to prostě pravda, jo. A vlastně v mém případě je to láska k umění, protože to je prostě, co mám nejradši asi, nebo kromě cestování a třeba, já nevím, surfování nebo něco, ale tak to jsem nemohla aplikovat, tak jsem si řekla, že to prostě udělám s pomocí umění. No a že jsem, a napadlo mě, že vlastně udělám tu Míšu místo mě, že vlastně z ní vytvořím ten triptych, jo? Že vlastně už jsem měla tu fotku původní a že udělám pak ještě jednu, jakoby, až bude těhotná a třetí vlastně s tím malým Jónem v náruči. Takže mě prostě napadlo, že vlastně to nějak přetransformuju a udělám vlastně z toho dárek jí. A mě to tak napadlo v týdně, když tam byla přede mnou, tak nějak jsem to tam tak v té hlavě jako to.
No, jenomže vlastně těch těhotných, kromě mě bylo víc, nás bylo 5 kamarádek ještě dalších kolem mě. A já jsem si, a vlastně ono to bylo taky jako by dost složitý s nima nějak komunikovat, nebo prostě, protože my jsme se nejdřív těšili, to je bomba, to si jsme se tak sešli, to je prostě ohromný, jako jaká jsme parta, jo, jak se to synchronice tady vyřetelná a takhle. No a najednou, že jo, to bylo traumatizující s nima dál komunikovat potom, jako by, potom, co se stalo. Takže já jsem si prostě řekla, že já je nakreslím všechny, jo, že prostě vlastně, a že to bude taková nějaká, jakoby, moje osobní jako arteterapie nebo něco takového, že vlastně je použiju jako ty modelky místo mě. No a potom jim ty obrázky dám jako dárky. Takže jako by původně jsem neplánovala nějakou výstavu, původně jsem jenom chtěla jako by udělat ty obrázky a věnovat jim to prostě těm holkám jako dárky. Těm 5 dalším kamarádkám, 6 vlastně ještě včetně Míši. No a přišlo mi to jakoby příliš osobní, jo, jakoby vystavovat to někde nebo dělat z toho nějakou událost nebo tak, ale stal se jako zvrat. Tady vlastně moje kamarádka hudebnice Heda, která bude tady hrát, až já tamhle vzadu, tak ta se mě ozvala a řekla mi, že má v dubnu takzvaný Fact Mothers Fest, jo, jakože festival Fact Matek, prostě Fact Mothers je její kapela. A jestli bych tam nechtěla mít výstavu, a já říkám, že to mám v dubnu. Já říkám, tak to je znamení, to je neuvěřitelný, tak je to duben, že jo, jsou to ty narozeniny, mothers, tak říkám, tak to je totální znamení, tak já si tu výstavu budu muset udělat. Jo? Takže vlastně jsem se rozhodla, říkám, tak jo, tak prostě bude výstava. Jenomže pak se to zase změnilo, protože jsme zjistili, že by se to nehodilo do toho konceptu, že to je spíš takový rok, nebo takový rok, prostě spíš párty, a že by se tam nehodilo tohleto téma, aby se prostě nehodilo na nějaký prostě večírek s kapelou, jako jo. Jenomže už jsem měla v hlavě rozjetou myšlenku, že prostě v dubnu bude výstava a už jsem se prostě, už mi to tam nějak jako se rozjelo, jo. No, a tak jsem jakoby zkoušela, jakoby, jak by se to dalo nějak zařídit nebo vymyslet. A do toho mi kamarádka Vendulka, která tady taky je, navrhla, že má kamaráda, který je majitel, který je majitel Mama Coffee. Jo, tak já říkám, tak to je pecka, že jo, tak samozřejmě Mama Coffee, to je tematický jak blázen. No, ale aby toho nebylo málo, no tak tam to taky krachlo, jo, protože to nebudu zabřávat proč, to prostě x nedorozumění, jo, prostě to tam krachlo. Tak já jsem řekla, OK, tak to je znamení, prostě nemám to dělat, asi s tím nemám jít na veřejnost, prostě udělám si, sejdeme se 13. s těma prostě ženama, předám jim ty obrazy a tím to končí. Ale ten samý den, prostě já myslím, že mi praskne hlava, jo. Ten samý den se mi ozval tady Michael Rowland. I speak about you, how... Do you speak... You don't understand what I'm saying. No, no, to je tady totiž malíř, který tady měl výstavu. A on se mi ozval, že mu tady končí výstava tady v té galerii Hala C. A jestli bych tady nechtěla vystavovat. A já říkám, no tak to je bomba, tak jsme se sešli s ním a tady s majitelem Eugenem a toho vlastně zaujal tenhle ten koncept. Jenomže já jsem potřebovala tu vernisáž mít 13. a v dubnu už tady byla jiná výstava domluvená. Takže jsme se domluvili na hrozným jakoby geniálním kompromisu a to, že vlastně to bude jednodenní výstava a že to bude po boku tady těch vystavujících umělců. A to jsou teda vlastně Jan Mik, Kuba Tauš a Petr Boháč. Ten Petr Boháč, ten vlastně s tím jsem telefonovala a ten souhlasil s tím, že ty jeho obrazy vyměním za svoje na jeden den. Takže ten měl tady obrazy, ty bohužel nevidíme. Tady vlastně jinak ten Jan Mik, to jsou ty obrazy na zdech a tady tyhle ty různý instalace světelný a z nějakých trubek, tak to je Kuba Tauš. Takže mě to přišlo jako úplně geniální řešení, jo? Že vlastně, aby tyhle ty obrazy visely někde měsíc, tak to prostě by bylo asi jakoby moc, nebo by to bylo zvláštní, si myslím, možná v nějaký kavárně nebo tak. A zase, kdybychom se sešli jenom sami s těma holkama, tak by to zase, by to nebyla taková jakoby soukromá událost. Takže tohle mě přišlo jako super, super kompromis, jo? Že vlastně výstava bude, ale bude jenom na jeden den, bude jednorázová. A já potom vlastně každý tý holce ten její jednotlivý obraz dám jako dárek a tím to vlastně skončí. Takže proto jsme tady dnes teď. To vlastně takhle jsme se dostali až sem tímto příběhem. No, a teď se dostávám k samotnému konceptu, jo, ty koncept připravte na numerologický synchronicity a různé takovéhle zamotanosti, mý konstrukty, protože já se na to jakoby potrpím. No, nejdřív číslo 9, takže celkem je nás 9 žen a vlastně už tady bylo 9 dní, do toho máš, vlastně už je 9 let zase tam nahoře, do toho jsme na Praze 9,
A je to v Libni, a což je taky jako zajímavý, protože odtud vlastně pochází rodina státové strany a dodneška jsou tady k vidění různý jako žerdě a rolety a různý kování mýho pradědečka Antonína Čapka. A vlastně potom po něm, vedle dalších jakoby významných Antonínů, se jmenoval Luči druhým jménem Antony, takže vlastně to je taky takový hezký. No, ale těch obrazů je celkem 11, přestože nás je 9, protože Míša právě je jediná na triptychu. Jo, takže vlastně to je tam třikrát, takže 3 plus 9 je 11. No a vlastně 11 je navíc jakoby hlavní číslo toho makoismu, protože vlastně Mák se narodil 11.11.2011 a takže i ta 11 je taková jako hezká, no. A teďkon v rámci té devítky jsme rozdělení, nebo ty ženy jsou rozdělení do symbolických trojic, jo. A vždycky, tohle je jedna trojice, vlastně v těhotenství. Pak je další trojice, jako už s dítětem. A pak je další trojice, to je vlastně ta předposlední, poslední a já, my patříme do té poslední trojice. A to jsou vlastně ženy, které jsem poznala až zpětně, jo. Ty dvě trojice, těch šest holek, to jsou vlastně mý kamarádky, s kterými jsme to sdíleli, a ty ostatní dvě, ty jsem poznala až jakoby zpětně. Takže v první té trojici, to je tady vlastně Janita, Míša a Tereska, tak ty jsem nafotila v týdnu těhotenství 36 plus 0, což zase je ta devítka, protože 3 plus 6 je 9. To Janitky focení akorát připadlo na 4.10.2018, což bylo přesně půl roku od mýho porodu, a já jsem vlastně ten den zveřejnila první část toho článku. Jo, dneska jsem zveřejnila druhou část toho článku, přesně rok poté. A ten článek jsem nazvala Život je ohromný zázrak a dar bez ohledu na to, jak dlouho trvá. Takže to je vše říkající samozřejmě. No, pak další ty trojici jsou další tři ženy, které vlastně drží ty miminka už po porodu. Tamhle to je Tereska, ta je focená 9 měsíců po porodu. Potom takhle s tím dedulem nahoru, to je Gabrielka, taky 9 měsíců po porodu. A tady uprostřed to je Natálie. A ta je velice speciální, ta je přesně rok po porodu. Protože to je úplně neuvěřitelná jako synchronizace mezi makoismem a tady mateřstvím a tímhletím vším, protože ten její Eliot, nejenom, že teda byli s kamarádi s Mákem od dětství a že ona je teda jako přední makoistka, ale ten její Eliot se narodil 20.2.2018, jo, což je přesně v den vzniku makoismu. To je prostě neuvěřitelný. Jo. Takže on vlastně povýšil to datum na nějakou jako vyšší úroveň, nebo jako by to dal nějaký vyšší smysl. Takže tu jsem chtěla rok po porodu, aby to bylo toho 20. No a teď v té poslední trojici jsem já a dvě ženy, které jsem vlastně poznala až jako až po porodu a které vlastně mě jakoby inspirovaly a nějak ovlivnily. Tamhle ta předposlední, to je Káča. Jestli se může přijít Káča, protože to tady potřebuju. Protože to je jako fenomén, jo, to tady musím opravdu, já vím, že se stydí, já s tím mluvám. Ale to uznej, že to prostě musím. Takže, prosím vás, jo, tady s Káčou jsem se seznámila v Motole v den porodu, jo. A my jsme obě dvě rodili prostě předčasně a měli jsme úplně všechno stejný. Stejný pokoj, stejnou diagnózu, stejný týden, stejně malý miminka, který se narodili ve stejnou hodinu. Neuvěřitelný, to bylo neuvěřitelný. Takže, no a vlastně, my jsme se prostě skamarádili a oni vlastně té Amálce tady předpovídali stejný prognózy jako tomu mýmu Lučimu, jo? Že prostě bude postižená a že prostě, hele, tady mám... Můžu si hrát tady s prasátkem. Ty máš karkulku. To je dárek, mimochodem tady prasátko, ty oni mají co, prasoklub. No, no a vlastně... No a teď si představte, a tohle je ta Amálka, 600 gramová, který říkali, že bude postižená, slepá, já nevím co všechno, a ona nemá nic ani brýle, nic. Jo. No ahoj, no ahoj, no jo. No a vlastně, a my vlastně, já jsem ještě, a my jsme si jakoby, my tak jako věříme tomu, že vlastně ten Lučí, který je takový jakoby spirituální bráška, takže vlastně to taky tak jako šéfuje, že jí tak jakoby pomoh. Protože on je ďábel, no se na ní podívejte, to je prostě jako, ona prostě rozhodila všechny tabulky celého Motola, jako jo. Prostě, no, takže to jsem chtěla, abyste viděli, že jakoby i když vám někdo říká neuvěřitelný diagnózy a prognózy, katastrofální, že to je úplně jako lichý, jo. To prostě ty... To prostě, když má někdo životaschopnost, tak prostě to všechno rozmetá, viď? Tak co nechá hodně? No, takže tady potlesk pro Káču s Amálkou. A
Ty jsem tady musela jako předvíst, protože to je opravdu jako fenomén, jo? To je prostě neuvěřitelný. To je neuvěřitelný, jako já jsem ji viděla takováhle, jako bez přání, jo. No, a poslední ženou tady je Eva, to je úplně na konci tamhle. A s tou jsme se seznámili díky článku, co jsem napsala pro ten web Tianity, protože ona má vlastně dost podobný příběh jako já, ale měla zase dceru jménem Živa. A ona mi napsala, že ji ten článek oslovil a že vlastně... Tak počkáme, to nevadí, to je naopak dokreslí atmosféru tady. Já nevím, kdo nejde, kdo to je. Ne, tak no a vlastně ona mi napsala, že ji ten článek jakoby oslovil a že jí to vlastně jakoby to přečtení pomohlo a my jsme se na to konto vlastně spřátelili. A jo, teda takhle, ještě jsem zapomněla říct, že tu Káču jsem fotila 10 měsíců po porodu a tu Evu 5 měsíců po porodu, jo? A... Jo, já se omlouvám, že jsem přeskočila. No, a my jsme si vlastně, já to si říkám z hlavy, ale mám tady takový body, který musím jako zmínit. No, takže my jsme se vlastně jakoby hodně spřátelili a vlastně jsme si strašně pomohli vzájemně, protože jakoby člověk, který nezažije takovouhle zkušenost, tak může být jako empatický sebevíc, ale většinou prostě se to nedokáže si pomoct, jakoby člověk, co nezažili podobnou zkušenost, tak těžko se do toho vžije a těžko jakoby může někomu jinému pomoct. No a ona vlastně na tom obraze má takhle lípu, která jí roste vlastně z jizvy po císařském řezu. A protože ona lípu zasadila jako na památku té svý dcerce Živě. No a já jsem včera taky zasadila svýmu vlučímu lípu, takže tamhle jsou z ní na stole nějaký ty větvičky, to jsem sem vzala tematicky. Takže vlastně, a my jsme tu lípu vymysleli úplně nezávisle na sobě, jo? Že to je takový hezký strom, má to ty srdíčka, jako lípa srdčitá, tak. Takže to bylo taky taková hezká schoda. No a tímto teda děkuji ještě Teresce, tady té, a Káče tady, za včerejší asistenci se sázením, že to byla bomba. To byla opravdu mega akce, ale povedlo se to. No, a teďkon, už se blížíme pomaličku ke konci, ještě poslední věc. Každý ten trojúhelník má 44x44 cm, pochopitelně. A potom, proč trojúhelník? Jo, tak trojúhelník má taky spoustu významů, protože vlastně to číslo 3 je tak nějak jako numerologicky nebo symbolicky a tak vůbec spojeno s nějakou sexuální energií, s plodností a tím pádem vlastně i s mateřstvím. A když se spojí dva trojuhelníky, tak zase je z toho jakoby kosečtverec, který je znamení života a vlastně vagíny a tak dále. Není to nic prostýho, když se udělá jako kosečtverec, to jenom je u nás takhle považovaný. A ještě když se dá 3x3, tak je to zase ta devítka, jo. No a na každém těle mají ty holky červenou linku. A ta červená linka, to je vlastně zase nějaká barva sexuality a krve a života a lásky a vlčích máků a tak vůbec. Do toho mají vždycky na těle různý tři body a ty ornamenty jsou dělený jako do triptychů, takže jsou tady tři tyhle ornamenty, tři tečky, tři spirálky, jo, vždycky prostě je to ornamentovaný nebo je to dekorovaný ve významu těch trojek a tří bodů. No a mají zároveň kolem sebe zlatou linku, jo, červenou a zlatou. A ta zlatá má taky význam, protože to je zase barva slunce, životodárnosti, života. A vlastně zároveň to je i barva třetí čakry, která se nachází tady v oblasti břicha, kde je jako solar plexus a kde vlastně zase tři trimestry vzniká život. A je to sídlo i pocitů, lásky, úzkosti, strachu, všechno cítíme vlastně v žaludku. Jo, že vlastně ten žaludek je takový jakoby významný bod v těle. A vlastně když člověk zamluví, tak tam zase jakoby má motýlky břiše a tak. No. Jak už jsem řekla, tak vlastně každá z těch žen dostane ten obraz jako dárek, ale vlastně ty obrazy budou existovat ve dvou kopiích, z čehož jedna je na prodej za 4444 korun. Takže kdybyste někdo chtěl dnes, tak mi dejte vědět a prostě jsou to dvě kopie, je to vlastně ručně kolorovaná digitální fotografie na kapě, jo. Takže vlastně to je ta technika, je to kolorovaná fotografie. No a teď už se blížíme teda ke konci. Já jsem vlastně chtěla tady tímhletím, tohleto výstavou tak vůbec jakoby
Hlavně poukázat na tu rozmanitost vůbec toho, toho mateřství a porodu a tak vůbec. A vlastně chtěla jsem nejdřív jako říct o každý ženě její konkrétní příběh, jo? Ale pak mi to přišlo takový jako zdlouhavý a příliš jako a vlastně zbytečný. Jenom tady řeknu ve zkratce, jaká, která z těchto modelek má vlastně příběh. A vy si můžete domyslet, kdo je kdo. Samozřejmě a mámku jsem tady předvedla, protože to musela jsem. Ale jinak vlastně ten zbytek, tak vlastně to mateřství může zahrnovat oplodnění po měsíční známosti na první pokus. Jo? Máme tady mezi námi jednu z těchto žen, která prostě po měsíci už se takhle zadařilo. Potom, nebo po 12 letech, taky na první pokus, jo? Že prostě po 12 letech si řekli, že prostě to zkusí bez kondomu a hned poprvé už tady bylo dítko. No, a nebo zase naopak, že se o to pokoušeli prostě dlouho, potrav, mimoděložní těhotenství, odebraný vaječník, jo, prostě, jo, že vlastně, že to těhotenství může přijít prostě během měsíce jako bomba, a nebo že ty lidi opravdu musí pracovat na sobě, na své sexualitě, na svým já, prostě, jo, jakoby zpamatovat se z toho potratu a tak dále. Takže vlastně, že ta škála je nepřeberná, jo, to je vlastně na tom to zajímavé. A vlastně ten samotný porod je nepřeberná škála, to není, že prostě člověk porodí a nazdar, jo. Že tady vlastně, jsou některý z těch, nebo prostě jedna tady z žen, ta třeba rodila hypnoporodem necelou hodinu sama, jo, prostě sama, prostě říkala, že ji tam rušil dokonce i přítel, tady někde něco zahlaholil v druhé místnosti, jo. Takže, a nebo zase to může být prostě trojnásobný císař, jo, tak je tady jedna trojnásobná matka, která má tři císaře, to jsou prostě totální, jako to je prostě nepřeberná škála, jako jo, nebo tady právě, že Amálka, ten porod v předčasném týdnu, takže to je taky vlastně, jako jsem na tohle to chtěla upozornit. No a pak jsem taky chtěla upozornit na to, že vlastně i ty ženy, co vlastně přišly o ty děti, tak byly matkami a budou jimi nadále, jo? I když vlastně v nějaký jiný a symbolický rovině. Takže to jsem vlastně taky tímhletím chtěla říct, tohleto výstavou. No a teď je vlastně už samotný závěr, takže já vám moc děkuji všem, že jste přišli a vydrželi jste tady proslov můj až do konce. A hlavně děkuji tady Michaelovi, thank you Michael, protože bez něj by ta výstava vůbec vlastně nevznikla. Jo? Kdyby on to tady nedomluvil, because without you this wouldn't exist, this exhibition, you know, that's what I'm saying. Yeah, but I mean you organized it, like, you know what I mean. Anyway, thank you. Takže vlastně Michaelovi a i tady panu Eugenovi Rodenovi, majiteli galerie, který mi to tady vlastně umožnil. A vlastně i Evě Mahler, která tady není, ale která mi vlastně pomohla s tou přípravou. No, potom děkuju teda všem, co donesli tady úžasný kulinářský občerstvení. Jako úplně teda mě to z toho přechází zrak, jak to dělali do kosočtverců a do červenočerných variant a tak dále. Takže tady děkuju úplně všem, který něco přinesli. A nevím, co se bude dělat, ale pokračuju v děkování. No a vlastně ještě bych v neposlední řadě, nebo to je vlastně asi úplně nejdůležitější poděkování tady mým rodičům. Tady je matička a nevidím tatínka. Jo, tamhle, no. Protože bez nich bych tady... Protože bez těch rodičů bych tady rozhodně nebyla, že jo, logicky. A mě to, a vlastně vůbec, a nebyla by ani tady ta výstava, jako no. Ale Rozárka, no jo. No, věda, že pojď. No. Tak ona to bude takovou gradaci tomu závěru, že jo, poděkování rodičům prostě. No a vlastně mě i ta celá zkušenost s tím malým Lučím a vůbec, vlastně namotivovala nebo mě dala pocítit, jak moc vlastně si jich vážím, jo, těch rodičů, protože oni jsou prostě bombastický a hrozně mě byli neskutečnou oporou, takže tímto jim děkuji. No a vlastně... Vždycky se napíši, když se vrátí. Že klid, že mimo galerie. No.
A já jsem za ně napsala prostě, to už nebudu asi ani dál o tom mluvit, protože to už se omílá furt dokola. Ale vlastně chtěla jsem jenom říct, že vlastně jakoby vůbec smrt je jako tabu u nás v kultuře a že se o tom prostě zásadně nemluví. A že mě přišlo, a že jakoby spoustu lidí mi říkalo, nebo že třeba, když jsme to řekli kamarádce, že máš bolest, tak se řekli Ježíšmarja, no to bude nějaký psycho prostě tady o mrtvým dítěti, něco, jo. A je to prostě, ale takhle by to prostě nemělo být, jo. Jakoby já jsem chtěla tohle výstavu naopak oslavovat nějaký jako život a naději a budoucnost a lásku a tyhle ty věci, jako jo, že vlastně, že každá tragédie se dá překonat. To je vlastně pointa. To je vlastně pointa tyhle výstavy. Že jakákoliv těžkost se dá prostě překonat a jít dál a prostě udělat si něco hezkýho, jo. Tak to je vlastně, já teď budu trochu zprostá, budu citovat Janitu, ale ona má geniální výrok, jo. Ona říká, udělejte ze svých sraček zlato. Přijde úplně jako přesný, jo. No a vlastně, když my ty lidi nějaký vlastně na ně vzpomínáme a uctíváme je a vlastně s láskou jakoby na ně myslíme, tak oni jako kdyby nikdy nezemřeli. Jo, a vlastně ta láska je to, co nikdy nezemře. To prostě tak to je. Jo, ať věříme v posmrtný život nebo ne, tak v momentě, kdy myslíme na milovanou osobu, tak nikdy nezemřela. Jo, takže to je vlastně celá pointa, takže důležitý je jako správný makovista nezahořknout a oslavovat ten život. A vlastně, no, takže já vám moc děkuju, že jste tady přišli, že jste vlastně tímto vaší účastí přispěli tady ke vzpomínce na Máka a hlavně tady na toho mýho Lučíka, takže tímto tady, to jsou vlastně všechny mé modelky, jak vám asi došlo, nevím, co tady chystají na mě, takže já tímto vám děkuji, to je za mě vše. Tak já je představím. Tak tady vlastně je Eva, to je tam s tou lípou úplně na konci. Tady je vlastně Gabrielka s Nikou, ty jsou tamhle, vlastně třetí od konce. Káču s Amálkou znáte už, to jsou hvězdy tady. Tady vlastně Míša s Jonem, který jsou jako vlastně takový, dalo by se říct, jako kmotřenci této výstavy, protože ty byla vlastně inspirací udělat vůbec tenhle ten koncept, že jo, tady začalo to tady měsícem ve tmě a je to tohle. Pak tady Tereska s Maruškou, ty jsou tady za Kráčou, která. No a nakonec tam Natálie s Eliotem, ten už chodí, hele, tady ještě nechci, že jsem tady posledně. No to je bomba. Takže ty jsou tady, to je přední makovistka tady, s Eliotem jako tady kmotrem celého makovismu. A nakonec Ručná Rozárka s Tereskou, to je vlastně tady ta. No tak teda už jen v pohodě. Jak jsou krásně vystajlovaný, ale jak jste krásně vystajlovaný s těma čelenkou. No, takže to je vše. No a já jsem tady. No, tak to už jsem vlastně řekla. Takže teďka předám mikrofon, si zrovna jsem se půjde vidět dál. Já vás také všechny zdravím. Jsi mě trošku znervoznili, viď? No, tak já se No, my jsme se rozhodli, že ten tvůj dokonalý koncept výstavy ještě tady trošku obohatíme o jeden prvek. A já osobně vlastně se tady s žádnou žen neznám, kromě teda Janity, která je v tom Švýcarsku. Takže nám to dalo trošku práce, udělali jsme si takovou WhatsApp skupinu a někdo navrhl, že ještě součástí toho potom, co tady od nás dostaneš, by ještě měla být vytištěná ta konverzace, ale myslím, že by na to padly asi tak jako 10 stromů, protože ta konverzace byla hodně dlouhá, ale bylo to moc, moc pěkný a myslím, že se nám to podařilo společnými silami a za pomoci tady moderních technologií. Takže já bych ti tady jménem naší skupiny, včetně teda Janity, která je pryč, tak bych ti tady chtěla předat dárek za nás.
jako poděkování za to, ať už za ty obrazy, vůbec za tu zkušenost, za tu příležitost, protože to není jenom o tom obrazu, ale je to vlastně celý ten zážitek, asi každá z nás ho má takový jinačí. Já třeba vzpomínám jako s takovým jako smíchem, jak jsi mě vlastně fotila a teď jsem ti nezapadala do toho konceptu, protože mám, ty jsi mi říkala, že mám krátký ruce, já si myslím, že mám dlouhý trup, prostě ty moje ruce nedošahly tam, kam měly. Já to vysvětlím, protože já jsem totiž chtěla, aby byla takhle, jo, takhle prostě. A teďko Eva sledovala ty ruce a měla by se takhle. A za to bylo tak sobě, já říkám, no tak tam uděláme prostě prostor a z toho vznikla ta lípa, že jo, tam jako z té jizvy. A tak za tohle ti moc děkujeme a já, nebo věřím asi i za všechny, ti děkuju za to, že vlastně to, co jsi zmínila na konci, to, že se nebojíš vlastně prolamovat to tabu, který je spojený se smrtí a pro mě to prostě pořád je hodně emocionální a myslím si, že ty emoce sem patří. A pro mě ty emoce jsou já to umím. Ne, je to, my se známe hodně krátce, ale myslím, že o to hlubí. Já jsem to nějak vymýšlený, co řeknu, ale myslím si, že je krásný vidět, jak opravdu oslavuješ ten život. A to se mi líbilo na tom, když jsme se tak my jsme vlastně seděli a bavili jsme se prostě v nějaký kavárně a já jsem si úplně říkala, jestli nás ten pán vedle slyší, o čem se bavíme. A jakým způsobem se o tom bavíme, že my jsme prostě sdíleli ty svoje zážitky i to, jak vlastně na nás prostě reagují různí lidi. A myslím si, že je hodně jako není jednoduchý nezačít se litovat, protože často vás všichni ostatní litují. A ty prostě děláš jinak, nebo já myslím, že já teda taky. A je to něco prostě, o čem by se mělo víc mluvit, protože to je součástí života. Takže děkujeme. My jsme pro tebe připravili, protože naš takový jako společný téma hodně našich hovorů byla prostě sebepéče a je to fakt důležitý prostě, že i když se snažíme. Já přesně píšu v těch článcích, že to je základ, ne závěr, který mu se vlastně dospěla po tom všem, po tom celý zkušenosti. Vlastně pečovat o sebe, protože já jsem to vlastně absolutně zanedbávala celý život. A vlastně až ten učitel mě to naučil, že musím myslet na sebe, prostě, že nemůžu se obětovat a rozdrát pro všechny. Že prostě, takže to je přesný, jo, protože vlastně já jsem to zanedbávala vlastně až do teď. Jo, a vlastně, když už jsem to na úplný dno, tak jsem si prostě řekla, no tak a konec. A já začnu taky myslet na sebe jednou, jako no, takže to je přesný. Takže máš tam od nás něco malého pečujícího, aby se nechala hezky opečovat. Jsme vybrali společnými silami a pak vlastně ještě jsme tě zase chtěli tady povzbudit do další tvé kreativity a podpořit tvou lásku k umění, takže tam máš taky něco malého, co tě podpoří na tvé cestě, aby jsi mohla dále tvořit. A pak ještě od nás od každé dostaneš něco takového malého osobního. Takže to je tady kolektivně od nás všech modelek a moc děkujeme a já jsem ráda, že tady můžeme všichni být dneska s tebou. Díky. No tak já teda tak já nevím, co říct. Tak já možná potom, až v soukromí se na to podívám. Nebo vy jste asi zvědaví, ale... No tak hele, Ježíš, já jsem teda té moc. To jste teda vymysleli. No. Tak já už teda, takže tímto, my už se tady jenom soukromně něco předáme, tímto to zakončili s tímhletím překvapením na závěr. A děkuji teda ještě jednou všem a my už se tady předáme květiny s modelkami. Tak děkuji moc.